kod, který jsme měli, vole. Já nevím, ale ten byl tak useless, že... Počkej, já se Co, tři, kouknu. co to tam Lotartě bylo, vole? potřebuje. Já se kouknu, protože já vím, že A to všichni... Felios Fiddlesty, Oriana. No, já ani nevím, že byla ve hře, ty Uf, vole. ta Oriana. Je to bylo, jak jsi hrál toho Kejna, že? Jo, čau, Soniku, zdravím tě, vítej. Díky za flow, mimochodem. Že to byla Gamesa jak svině. To byl ten tě tady. Jackaliv, no. To já jsem Amarka v Soniku. On to líbnul, vod. Mika a jeho klasický roll, pívíčko na... Je to tak, no. Lucky. Lucky to a jeho... Není, Lucky a jeho každý není drop, vole. Jo, no. Tak, teďka user left your channel, vole. Pak tě poukne a úplně na straně, že mu to spadlo. Jo, no. User in your channel, time out. Vole, rychle, jo. Počkej. A spot. Teď... Jo, čo, teste. Naplnilo se to nějak rychle, no. Co? Už jste dohráli? Ne. Ale je to vyrovnaný, takže dobrý. To je skvělý. Lucky, nestahuj to porno, sakra. Přesně tak jádro. Napiš to a je celý den nic nespadne. A ty vole, teď, že mám všechno zapít, teda nemám nic zapít. Pičo, ale ty jsi jako dobrý roll. No, pičo, jasně, já jsem nám to drop. Ale Mika má zase pivíčka, to nepíš, hej, to je taky zmrt. No, no, má, ale pivíčka mají nejvhodu, že jsou slabý na osmičku. Ale on má pivíčka s těm, vole, s oráklem a nestaví to. To je garbage. Ale na to nemá goldy, na to nemá goldy. Nejsou goldy, je radši pivíčka. Však se dívej, Ripperel, s tím dá 28. Tam se ani nedostanem. No to ne, no. Tohle hra nemá 28 levej, tady jenom 21. Zkrácená verze, že jo. Je to je úplně garbage. Tak jen po 20, 20 jsou bosové želvy a po 20 jdou další bosové ti velcí magnatauři. Jo, chápu. A ti magnatauři jsou mega broken, já jsem to hrál s jedním typkem, to, oni to líli enemy team a my jsme to hráli ve dvou. A ten magnat, a ten jsem dal 20 kupé s přehledem, i s bosem bych to dal. A 25 mi totálně rozmrdala, úplně brutálně. Za ta dva, jako ty bosové magnatauři. To úplně insane. On prostě chytne se z PBI a tak speed auru, chápeš to? Jo. To je... Uf, upero si z toho urbu asi. To je skill. Jo, jasně, to je... Pure skill. Jo, však jo. Neumíš laky takhle. Dokud jo, dobře jo, hrát, jo, takhle. Já to prostě chápu. Ty debile, já mám roll úplně, vole, že mě z toho nablití. Jste dobře, jak my spoluhráči volku. Jo, jo. Čekaj, já jsem tvůj spoluhráč volku. Okay. Wow, jediná výjimka. A pak jsem měl s Vojtou Lolko hochu, jsem měl nervy jak smrt. Ten týpek hrál Dianu. To poslouchej. Ne, už to taky mu padlo, ne? Je to vyrovnaný, je v pohodě. Ne, nelibuj to, aspoň můžu vybrat moje příběhu. Jo. Normálně, to tak zajímavé. Týpek hrál Dianu a v 25. minutě šel na 10 minut a fk. A já jsem 1v5 si dal kvadru a portnul tam nějaký sráč a naspěl mi vyždal pentu. Chápeš to? Celou dobu nikdo nic nedělal. Víš, já zapomněl úplně sendit. Jsi tebe úplně zapomněl sendit, taky úplně tady. Nerezy mám. Teďka najáš. Jo, teďka poslám velpy, no. Vážil. Teďka no, tak co jsi zapomněl poslat, jako to mám 100 sekund díle na tom streamu? Nebo co? Já zapomněl poslat jednotky dopředu, ne velpy. Jo, da. Dopředu, aha. Já jsem přemýšlel. Ty teď mám dva armory na nich, ale i tak to dám, jako pivíčka jsou silné, že jo? Ale... Ne, nejsou. Ne, vůbec. PV balance, jak zblázen. Jo. What the fuck, Kozlav to mega nedal. To tam staví za hovna. Jo, Kozlav tam jako jede zase build úplně doprostřed. Podle mě by byl lepší, kdyby z toho Gryfona se upgradenul, ne? Když už ho stavíš. Ten upgradenul ty Gryfony úplně vzles, ne? No. Hele, s Gryfonem nedáš jedničku, ale dvoma neapnutýma dáš jedničku. Protože no, no, ale ten, je další, ten neapnutý má damage, aby to vančutnul. To jsme zkoušeli minule, ne? Co? Když jsme to hráli spolu, tak jsme zkoušeli postavit Gryfa na první level a upgrade. No a to... A dá to, a dá to, a jo, dá, ale tak. Jakože no, musela zbyde 300 HP. Však kliknul 30 na týpe, když to udělá, tak... No ale tak musíš tam ještě postavit asi něco, že jo? Když by to dával, musíš tu máš něco. Jeden, že něco jsme k tomu ještě stavěli, Lucky. No, Huku, já mám takový pocit, že jsem to nestavěl, jako no. Já jsem to stavěl. No ty? No já jsem to nevím, vole. To úplně kamo, na straně z toho volka. Nebo i budeme hrát spolu a zase si vyměníme názory na začátku, vole. 93 LP jsem měl, jo? A mám 0, pičo.
Já jsi platil 4? No jasný, Gerbič. Neměl jsi mi prohrát ty hry teda to? Jo jasně, taky Gerbič není schopen vyhrát za 20 her v duo, co jsme spolu hráli, nevyhrál jedinou linku. Ne vůbec. No ne? Já jsem byl ten lísin, co umřel na level 2 v enemy jungle proti Rengara, no jo, počkat, to byl ty? Já nevím, komu jsem musel 8x na linku, aby vůbec tu linku nějak dával. To fakt jsi mi nebyl ani jednou. To je! A dost. Byl. Já jsem gankoval furt a gankoval jsem jenom top lane. No právě, proto jsem prohrál. No jasně, neřekl jste, že jsem negankoval top lane ani jedno. No právě, proto jsem prohrál, ale ne, že jsem top lane. Ty jsi gankoval top lane, já jsem si tebe dal, ale na bot lane bylo 20 let, ty jsi byl taky, vole. Já jsem byl 7-7. Ty invaduješ Rengara na level 2. Rengara, kápeš to? Já jsem neinvaduju. To mi něco připomíná, ty vole. Kápeš to? Jako, Rippere, my jsme měli 9, my jsme měli 0-11. To 0-11 Aureliona, co měl jeden item za celou hru, jo. Měl 3000 damage, intil celou hru, ale je to moje chyba, že Mikka mě poslal do jungle. Jo. Když no, nejlepší bylo, jakoby nejlepší bylo, když jsem řekl, prej. Já jsem totiž na druhém účtě, že jo, mě to hodilo do jungle a říkám, ty piču, já tady nemám žádný jako ty, a žádný AD junglery. A ten Alaki hnedka, a běž na to, říkám, tak jo, tak jsem na to pole. A oni teda feedí kokot, že jo? Jasně, co se ty na... Hej, napiš toho Rippera, to. On Ripper řekne, že jsi mu nafeedil to plan, přitom když jste to... Jako to droplo, ne? Úplně, budu počet dvě ty. Ale jen se to nechce altabovat teda. Tak si počká, chlapec. Jo no. Tyve, to můžeš takhle na 7-2. Ale jo, čo, já se to dávám, čo. Ale Godlavé, dávaj to. Začněte dávat, boss. Počkej, Heavy Armor má 80 od Pierce. Godlavé, prostě tak nepostavil ty trojkové, však ty bys... What the fuck? Proč nepostavil Thunderbirdy? Jako já se líknu, tak. Ježiš, mě je zle normálně z toho. Oni poslali každý kolo, nebo what the fuck is going on here? Já, mně nic nepřišlo teda. Mně přišel katapult. Aha, tak asi jenom to jde. Aha, a vadí 10 goldů. Tak asi posílal předchozí tu a tak nestih to, že jo? Jo no, teda tak doufám, že to dám. Je za 2 kilo. No já to nedám. Jako mohl bych. To je internet? Lucky. jak on to prospadl vlastně věty, ne? Internet poznal, že je, nechce internet, vole poplouvat. Internet to sám zabanuje, tyjo. Dobrý, dám jsem to, easy. Pičo, to je tak unlucky, vole. Jinička OP. Posranýho draka. Oh shit. A ten kosal flíkuje nějak moc. Teda i když, no. No si dá Thunderbird, s tím, abych si to možná dal. Thunderbird ti tohle věku totálně kontrolují. Ne, mě by stačilo mít dva draky. Ale já jsem bohužel, vole, strašně greedit a musel jsem postavit 3 aury, víš? Aha. A ty bys měl v pohodě, protože heavy armor je nejlepší, ne? Proti Pierce. Jo, však jo, že proto Thunderbirdy mají heavy, ještě mají magic, takže kontrolují oběma směry. A já jsem neměl ale Thunderbirdy. Čekala jako Kozohlav. Jo, Kozohlav. Já furt mluvil to, vole, a že Pierce mi nikdo neodpovídá. Lucky. No, no. Proč by nikdo neodpovídá? Domluvíš a najednou nikdo neodpovídá. Kolik potřebujeme? 6? Nevím. A ten radši hápka než damage. Tak budeme dávat one shot, ne? No ale to jsou lepší hápko, protože... No možná stejně jako to nenájem bude jít asi. Tak moment, jo. Generace. Já jdu ještě 9-2, radši. No to asi ztratíme heal, no. Nedá se nic. Tady ztratíme prostě. Že v té vstupní místnosti nějak moc lidí najednou.
No, no, je to. No, jeden padne, no. Ne, no. Sedmičku bychom se měli dát s tím spelem, co dostanem. Uvidí se. Tak ty bys měl být na sedmičku v pohodě, si myslím. Já jsem to minulé s těma pivíčkama dal. Tak jo, hrozná broka mrtka. Ale potřebuješ nějaký bírs, ne, na to aj. Nemyslím si. Oni jak mají tu abilitu, tak ty vole, to je celá brutus. Jo. Tak já mám pírs, takže já se bych měl být jako v pohodě. Já mám pírs tej troly. Vrdek, pilek. Jo, jinak vybarny jsou absolutní vzles, vole. Ty jsi zjistil minule. Jo, celá, nejsou zase tak silné, no. Ale jako, já budu na ten mají ten poison, takže tady by mohl být asi dobrý. No, není. A jo. Za tu cenu se to nevyplatí. Potřebuješ vůbec a hledá, nemá hlavu ani patu, ani patu. Nepotřebuješ pírc, jo? Já myslím, že jako měl bys mít asi. Nějakej. Jinak to budeš mít těžký asi. Ty vole, já bych potřeboval ještě atak speed auru. Je taky ještě nějaké aury ještě. Třeba damage nebo... Už mám. Slow ideálně, to bylo ještě lepší. Už taky mám. Máš... Jo, mám taky slow, nice. Polar Bear, ten lepší slow, dokonce Tuskary. Tuskary s Polar Bearem na sedmičku, ale dobrý jasno. Plus ještě ty alfa mailové, že? Nemyslím, aby to ještě inkam. Radši ne. Věřte tu. A oh, pohodička, dávám. Jo, nice. Dám si 7-1 a to stačí asi zatím. Jo, to asi jo. To budu dávat. No. Teď už budou bossové, takže to bude trošku těžší, jo. Dneska ještě v pohodě. To ale docela dost, možná ještě pojedu ten inkam. Ty vám oni furt posílaj. Co? Ty furt posílaj. Jo, jako enemy, jo. Jo. A ah, to možný, no. Jako my počítám na sedmičku. Ok, tady budu upgradeovat, ale ty sentriny potom. Ve prdel aspoň. Kolik 155? No, kurva, nemám žádný siege. Já taky ne, ale tak 3-6 je celkem easy. Váš pivíčka, mohl bych to měl asi dát, no. Máte zítra ten turnaj, ne? Jo, jo. Nějak od 3, no. Od 3 až, jo. Ježiši, vole, to jde dozadu ten kukot. Tak je posíláme. Palistě a behemoty. Já nemůžu. A jo. Já si chceš, abych tam poslal behemota nebo balistu. A jo, behemota to našetříš. No, to je aura plus 5 armoru, to je co dobrý. Na to našetřím, no. Jo, vlastně tak speed aura, jo, tak už nepotřebuji. A já jo, vole. Já. Je damage spíš, no. Damage mám. Máš dobrý. Damage mám dvakrát dokonce. Jo, jo. Máš dobrý, no. Je to třeba ten attack speed pro ty setriny. Ale myslím, že v téhle verzi, nebo v tomhle modu pro, nedostáváš bonus goldy, když dáš boss ty bosse, takže. Jako je trošku ještě těžší v tomhle. Normálně si challengeuješ, ty máš dokonce střeleckou, jo? Dokonce regen auru, ty máš trik aur. No říkám, že já mám jako auru, tak svině. A tohle nedám, no, protože nemám sič. Já taky nemám sič. Počkej, ale... Mě neprošel asi čem, co?
A ne. Asi jsem ho zabil. To měl mít korunku má s čem, no. Pohodička. Kde ty budeš tak přefíděnej? Trochu no. Takže to dám všechno. Počkej, ale je to prosil. Co? To nedal nikdo? Oni, no. Jak je to možný? Ale jiva nebyla moc těžká. Pro tebe ne, no, ale tak jak vidíš, tak... Ano. Takže máme stop, jo, říkáš. Jo, docela dobrý, no. A ty displeje jsou celkem silné na tu sedmičku, ale potom už to bude asi horší. A nevím, co to dám. Hlavně oni budou muset upovat teďka. Jo. Okay, kolik stojí? 175? Jo. Kolik oni mají? 133? No, tak to ještě stihnu. Já píče. To nebude HPčko. No. Jo, já to dám všechno, nice. I když počkej. What the fuck? OK, tak to bude HPčko. Nice. On dal anarchy. Kdyby si to pošetřil ten stop, tak si to udělal líp. To asi ono. Že to anarchy můžeš dát. Ten jeden boss zase tady nemá takový damage ještě. No tam jde spíš o to, že anarchy tě stojí půlku many, že jo? Jo no, to je... A je jedno, jestli to je půlka z 10 nebo půlka ze 100, že jo? Jo no. Anarchie je taková drahá strašně, anebo není. Asi nejsem tak dobrý jak oni. Počkej, já jsem dělal vole tu auru. A uvidíme, no. Možná budu moc poslat jednu balistu, člověče. No. Mám ghosta, udělám. Uvidí se. Jsem ghost je tak dobrý. A měl by, ne, že tak drahej. Snad. Hmm. 335, 338, 340, běž tam, ty hajzle. Jo, tak já budu mít se na další ještě. Co to value? 4800. Jo, no. What the fuck? Ještě jsem měl na další, nice. Jste... Tak potřeba faktovat tak speed, ale... Jo, nám ještě slow a tak speed a ještě ghosta na procentuální damage plošnej. Ghosta jsem dostal teďka. Jo, konečně mám damage, kapitány. Nice. Dobře, boss dead. Teď. No, bude to těsný, no. Tak jo, ale nedám to. Ne, jakože to nedám. Jo, aha. Ale neprojde mi toho hodně. Ty ghosta si to zabijí docela rychle. Ghosta jako plošný, nice. Unlucky. 20. Jo, jo, to je v pohodě, jo, to je dobře. Jako zohla to lívnul. Jo. To je všem. No, to nedával vůbec, takže to bylo asi jasný. Ale oni to taky nedali teda. Vyčeval, oni to nedali hodně jako. Celá hodně to nedali. No, jak myslím tam sednuli, že jo? No, oni sednuli také na něco. A mě, jo, vidím furt Morganu. Na moc ne, no, ani spíš upgradeovali asi. Jo, ty tam máš ty alfa mail, jo. Jo, jo. Tak to byla rychlá hra. No, myslím, že to nedá, jo. Jo, jenom je vlastně manu na tom. Aha, tak to vlastně nedá, no. Teda možná. To nedají. To mají 133 a nemají manu. To by potřebovali Immolation na to. Nemají manu, no. Ty Immolation bych teda dali určitě, ale tak když nemají manu, tak je to těžký, no. Bez spolu. I když ty vole, oni nemají damage skoro vůbec. Když tam je 130, ty vole, a HPčka jdou hrozně pomalu. No, no. Ale jakoby je to GG, no. Tady potřebuješ prostě spell, jinak to chceš pravit. To je rychlý, no. Nech já pak to nemohl dávat ten žlutý, kdy to bylo úplně mega roli a on má stejný roli jako já. Počkej, stomp, boom. Tybe, ono to nedalo stomp na všechny, všim sis? Nevím. Možný. Ale
Já myslím, že dalo, ne? Má velký range. To dá, má range na rangedy. Právě, že mi přišlo, že těch zelených, já nevím, jak si ty to má, ty to asi nemáš, víš, ty to ne. To. Jo, ty to nemáš. Já to mám totiž zkreslený jako zelený, oranžový, červený, víš. Aha. Ty bary, těch HPček. Jako těch creepů? No, jasný, no. Jak to? Já ti to ukážu, já ti to vyfutím a pošlu ti to na Discord. Protože je to Team Color Red, když to vypnu, tak... Jo, no, když to není Team Color Red... A počkej, co? Jo, jako ty to máš... No, jo, přesně takhle, no, jo. Jak to máš? To máš... To no, jakože, když je to nemůžnuté, tak je to takový, no. A to je lepší, podle mě. A mě přijde, že lepší si to vybarví podle barvičky těch hráčů, protože pak víš, o kterému hráči to patří.